Dobrý den, v jednom z minulých dílů Temné doby jsme si povídali o zločinech Rudé armády v Čechách a na Moravě. Dnes si budeme vyprávět o jednom konkrétním zločinu, který se udal tady na zámku ve Sloupu v Čechách. Tento zločin je bizarní tím, jaké měl vyústění, zcela odpovídající tehdejší době. Během nacistické okupace, kdy byl Sloup v Čechách součástí tzv. Říšské župy Sudety, patřil zámek hraběti Kasparu Preissingovi. Ten se postaral o to, aby obyvatelé Sloupu nebyli totálně nasazováni v Německu nebo na dalších místech Evropy a většinu z nich zaměstnal na svém panství. Sloup v Čechách tak byl paradoxně během nacistické okupace v podstatě klidným místem. Situace ve Sloupu se změnila 9. května 1945 s příchodem Rudé armády. Jeden z vojáků, vojín Nazarenko, dostal zřejmě chuť na pohlavní styk a tak se vypravil do zámku. Byl opilý, vykopl dveře a sápal se po paní hraběnce. Hrabě se opilému a ozbrojenému sovětskému vojáku postavil, ale ten ho zastřelil. Nicméně paní hraběnce, rozené dohalské, čili Češce, se podařilo uprchnout. Nazarenkovi se sice nepodařilo znásilnění, ale za to se mu podařila vražda oblíbeného majitele panství. Po svém činu Nazarenko ze zámku uprchl. Druhý den nahlásili obyvatelé Sloupu incident veliteli místní jednotky Rudé armády. Ten celou věc vyšetřil a Nazarenka nechal zastřelit. Jeho tělo bylo pochováno v neoznačeném hrobě mimo hřbitov. Tady by asi každý podobný příběh končil, ten náš ale končit nebude. Bude mít ještě bizarní, řekl bych, komunistické pokračování. Přesunuli jsme se na hřbitov, kde si náš příběh o vraždě dovyprávíme. Po komunistickém převratu v únoru 1948 některého z místních komunistů napadlo, že Sloupu v Čechách citelně chybí padlý sovětský hrdina. Protože vrah majitele místního panství z května 1945 byl jediný k dispozici, byl exhumován a pohřben na čestném místě Sloupského hřbitova, v tomto hrobě. Jak sami vidíte, mávnutím kouzelného komunistického proutku se vrah změnil v osvoboditele naší velké slovanské rodiny, který padl za naši svobodu. Podívejte se do místní kroniky, možná i ve vaší obci nebo vašem městě se najde podobný příběh z jara 1945. Já se budu těšit na shledanou při dalším díle Temné doby.